vítejte u mého videa. Fetujeme s Jirkou. Ale já z toho chci mít peníze, tak nenadávejte za to. Ty jsi piča? Já? No, já mám apy. Pitro. Šukám to! Já mám apart. Get on. Frapni mi Vipo. Hej, co si myslíš, že kradu? Jo. Větnamca, žil. Mukila jako běží pizdu. Počkej, chci míčku vystát, trošku něco zapnu a můžu mít. Mukila normálně. Já jsem to věděl. To jo. Dostal zjeba. Pičo, teď je můj, vole. Všichni jsou moji teď. Jsi Michal. Tenhle kopet není tvůj. Jo, tak piču mám ti najít, starý kopety. Čašku, tvůj. Dobré, já ho podržím v ruce. Jako já jsem zajebal Pavla malem, ale dobrý. Ty pič. Petra, co ty tu kletíš? Do piče. Že tě nebolí kolena z toho. Když jsi Long. to střílet, až mě zajebal. Já jsem úplně si ale nemohl trefit. Jojda. Piča jedna. Michal, nemáš na to, už jsi starý. To je nářez. Michal, už si govno, prostě už nefungují kosti pořádně. Hej, borci, tam byla normálně ohnivá koule uprostřed mapy. Ty špičo, nebylo tam nic, dal jsem tam. Kámo, byla tam, svítila na mě. Pojďme, pičo, uhni! Fucking Kostya! A nebo... 20. Jebe mi. Mičo, Mičo! 4 HP, oba dva. Ty jsi hrozný. Já jsem, jo, minus 66, 4 HP, minus 18, 4 HP, ty kriple. Počkej, smouknu rovny. A jdem. Michal, zatancím. Mrdnul jim to Jdeme, chcete smoke? Teď. Nevidím. Teď se smok, kluci. To je těžký, když tě hodíš na site. Záda. Jako ty seš krip. Já jsem kripl? Ty prej. Řekni to znova. CT Ne, smoke, sorry. já tam vyběhnu a no má CT Tak kam otevřené. jdem? Ale já jsem hodil, jsem říkal, ať vy ho hodíte. Kluci, já mám apy. Chcete? Pojď nám. Piču, si dnes asaj. Pičo, co jsi? Šukáti, jak tam může být Mukal? 15 vedů. Říkala, že lomeno TF. Jo! Of course, pičo. Jebne mi. A Ačko je clear, jo? Tak to tam nebylo. Pojďme, pičo, pojďme. Jsou tam... Nice. That is scary for ya. Watch me, take the gun. Ach jo. Klasicky zjeřím, vole. Chlapi.